Přišel jsem o 4 miliony a stále jsem naprosto přesvědčený, že to, do čeho investuji, je správné. Ahoj, já jsem Dan Holánek, 7 let profesionálně investuji hlavně do akcí. Dnes si nejprve řekneme, jak zvládat psychiku při investování, hlavně při propadech. V druhé části videa se pak podíváme na to, jak jsem přišel o 4 miliony korun, což bude vlastně takové navázání na předchozí video o tom, jak investuji 5 milionů. Psychika nás jako investory může strašně ovlivňovat. A pokud ji nezvládneme, pokud se budeme bát, nebo naopak budeme třeba při růstu v euforii, tak můžeme udělat nějaké zásadní investiční chyby. A při tom strachu můžeme například prodat v té nejhorší době, protože se vystrašíme a prostě už nebudeme důvěřovat v to, co jsme koupili. A zase při euforii můžeme vidět, jak nějaká akcie třeba roste a nám se to bude tak líbit, že ji nebudeme chtít prodat, což je taky špatně. Jak zvládat strach? Nejprve byste se měli zeptat sami sebe, z čeho pochází vaše víra v to, že investujete dobře. Že to, co jste koupili, opravdu má tu svoji hodnotu a že jste do toho dali ty peníze správně. Moje víra pochází z tvrdých dat, které jsem získal mnoha hodinami práce nad fundamentální analýzou. Nejsou to žádné čáry na grafech, které používají tradeři, není to žádné věštění z křišťálové koule. A nemyslím si, že akcie vyroste, protože jsem si ji koupil na základě toho, že bych si přečetl někde nějakou očekávanou cenu té akcie za rok. A na základě tohoto bych opravdu těm akcím nevěřil. Pokud ale si zpracuji ty data a zjistím, jaká ta akcie má potenciální výnos, jaká je u ní konkurenční síla, co se týče toho, jak je schopná porážet tu svoji konkurenci, a jaké jsou v té firmě rizika, jaké jsou celkové rizika i v tom segmentu, tak v ten moment, pokud se nic nezmění, tak nemám naprosto žádný důvod tu akci prodávat. A myslím si, že tohle je asi jediný správný způsob, jak vůbec investovat, protože já si osobně nedovedu představit, že bych mohl někam dát peníze na základě jakékoliv jiné analýzy nebo jakéhokoliv jiného důvodu. Že bych si prostě někde třeba na Yahoo Finance přečetl nějaký to one year target, jak to je třeba tady vždycky na Yahoo, a na základě toho, že bych se měl rozhodnout, jo, tady ta akcie má vyrůst na dvojnásobek, taky koupím, což dělá mnoho investorů. Tomu strachu ale můžeme i úplně předejít. Třeba tím, že se nebudeme právě dívat na ty ceny, které teďka poslední měsíce hodně padají. Co týče mě, tak já bohužel skrz to, co dělám, tak koukám na ty ceny neustále. Minimálně jednou denně, protože mě každou chvíli zavolá nějaký investor a ptá se mě, do čeho má teďka dát peníze a musím mít tedy přehled. Vy, pokud ale se takhle tímto profesionálně neživíte, tak nemusíte na ty akcie nebo na ty ceny neustále koukat a tedy se nemusíte vystavovat tady tomuto tlaku, který na vás ať vědomě nebo minimálně podvědomě působí. Takže pokud nemusíte na ty akcie koukat a osobně vám to nějak jako opravdu nepřináší klid, většině lidí to spíš přináší právě ten stres, tak ve chvíli, kdy to padá, tak na to nekoukejte. A podle mě byste na to neměli koukat ani když to roste. Protože vždy byste se měli připravit jak na to pozitivní, tak i na to negativní. Ale předtím, než k tomu dojde. Mnoho investorů totiž dělá chyby v moment, kdy najednou akcie spadnou třeba o 50-60% a v ten moment se leknou a řeknou si, že co se to děje, jak to, že to spadlo, já to teď prodám. Ale vždycky, když investujete do nějakého aktiva, které může spadnout, což ono vlastně jakékoliv aktivum může spadnout, snad kromě dluhopisů, které jsou vyloženě v nominální hodnotě počítány, tak úplně cokoliv vám může spadnout. Může vám spadnout cena nemovitostí, cena drahých kovů, cena akcí samozřejmě, cena kryptoměn, úplně cokoliv vám může spadnout. A proto, když to kupujete, měli byste být v klidu s tím, že to třeba o těch 80% spadne. A měli byste se zamyslet nad tím, co uděláte v moment, kdy to spadne. Měli byste to brát, jako by to měla být jistota, že k tomu dojde. V ten moment vás to nemůže překvapit. Já osobně vždycky, když kupuju akci,
tak automaticky počítám s tím, že to moje akciové portfolio může spadnout klidně i o 80%, a ta konkrétní akcie, i kdyby spadla o 99%, tak mě to bude úplně jedno, protože tu akci kupuju kvůli té její hodnotě. A jak zvládat euforii? Dneska je to možná trošku téma úplně zbytečné, ale když už o tom tady mluvím, tak to řeknu. A ve chvíli, kdy totiž ty akcie rostou, tak zase se musíme vyrovnávat s euforií, aby jsme právě ve správný moment byli ochotni tu akci prodat. A podle mě tu euforii jsme schopni zvládnout úplně stejně jako ten stres. Zase je dobré se připravit na to a udělat si nějaký plán toho, co budu dělat ve chvíli, kdy ta akcie zroste třeba na dvojnásobek. A taky je potřeba sledovat ty data, protože ve chvíli, kdy roste ta cena té akcie, tak to musí znamenat, pokud se mezi tím něco zásadního nezměnilo, že se jí snižuje očekávaný výnos. Zjednodušeně řečeno, že se jí zvyšuje PE ratio. A akcie s vysokým PE ratiem nemá co v našem portfoliu dělat. Zase už v moment, kdy tu akci kupujete, tak byste měli mít přehled o tom, při jaké ceně ji budete zhruba prodávat. A pokud se situace nezmění, ta se samozřejmě může změnit, ale pokud se nic nezmění, tak tu akci prostě při této ceně prodejte. Viz moje video o Terniu, kde jsem tu akci koupil, měl jsem v plánu ji držet x let, ale tím, že se ta cena této akcie zvedla o 25% za 3 měsíce, tak v ten moment pro mě nedávalo žádný smysl tuto akci dál v tom svém portfoliu mít. A úplně stejně byste to takhle měli dělat ze vším. Vždy byste měli mít v tom svém portfoliu pouze ty akcie, u kterých očekáváte ten největší výnos. Pokud to tak nemáte, no tak potom si koupte ETF-ko na S&P 500 a můžete se na nějaký stock picking úplně vykašlat. To byl teda nějaký souhrn mých tipů. Ještě se podíváme na ten vývoj toho mýho portfolia, jak jsem prodělal ty 4 miliony. Ale pokud vy osobně máte nějaké tipy, jak zvládáte tady tuto psychiku, jak zvládáte stres nebo euforii, tak budu moc rád, když mě napíšete dolů do komentáře. Buď mě a minimálně určitě dalším divákům to jistě pomůže. Díky za to. Pojďme se teď podívat na to, jak se teda vyvíjelo to moje portfolio. V tom minulém videu o tom, jak investuji 5 milionů korun, jsme se teda bavili o tom, že v ten moment jsem měl 5 milionů 100 tisíc zhruba. A měl jsem k tomu nějaké dluhy, zhruba 2,6 milionů jsem měl v dluzích a celkově to moje portfolio tedy mělo hodnotu asi 7,7 milionů. Z toho jsem teda měl, jak jsem říkal, těch 2,6 milionů na úvěr, tedy ten můj čistý majetek byl pouze těch 5,1 milionů. Od té doby to víceméně krásně rostlo, až se to dostalo na nějakých celkově 10,6 milionů. Trošku jsem si tam ještě napůjčoval, měl jsem asi 3,7 milionů v úvěrech a v čistém majetku jsem teda tady během toho listopadu byl zhruba skoro na 7 milionech korun. Potom ale už přišly v podstatě jenom propady. První byly docela mírné, k nějakému únoru mě to portfolio kleslo na celkově 9,2 milionů, s tím, že dluhy tam byly zhruba ty necelé 4 miliony a v čistém majetku jsem teda byl na nějakých 5,3 milionech. Potom to trošku vyrostlo, to moje portfolio se dostalo zase skoro na 10 milionů, na 9,7 milionů. Měl jsem tam pořád zhruba ty 4 miliony v dluzích a tedy v čistém tom majetku jsem měl zhruba 5,7 milionů. Jenomže potom přišly ty největší propady, kterých jste si všimli asi všichni. A tam jsem se dostal na celkovou hodnotu toho mýho portfolia na 6,3 milionů ze 3,3 milionech v dluzích. Těch dluhů jsem něco splatil, ne z toho, že bych prodával při tomto propadu akcie, to by samozřejmě smysl nedávalo, ale tím, že jsem prodal ten byt, o kterém jsem mluvil, pokud mě dlouhodobě sledujete, tak jistě víte, tak se mě povedlo část těch dluhů splatit. A to moje čisté portfolio, to, co mi teda zbylo, by mohlo zbýt, pokud bych to všechno prodal a zaplatil ty dluhy, tak kleslo dokonce až na 3 miliony, kde jsem teda dneska. Celkově teda z nějakých 7 milionů čistého majetku, na kterém jsem byl někdy v listopadu toho minulého roku, tak jsem se dostal
nebo jsem propadl o ty 4 miliony až tam, kde jsem dnes na ty 3 miliony. Proč vám to tu ale říkám? Sám o sobě bych o těchto informacích raději vůbec nemluvil, ani o těch mých úspěších po tady té finanční stránce těch mých osobních financí, protože jsou to moje osobní věci, tak stejně tak bych nejradši nemluvil ani o tady těchto propadech, protože když se na to podívá třeba moje babička, tak ta bude z toho akorát vyděšená. Ale vzhledem k tomu, jaké množství pozitivních reakcí jsem dostal na to předchozí video o těch 5 milionech, tak tohle video mi přijde ještě důležitější ukázat takhle transparentně, protože mně přijde daleko podstatnější a přínosnější pro lajka, když vidí nejenom ty úspěchy, ale právě i ty momenty, kdy se člověku nedaří. Protože z toho se podle mě ten začínající investor je schopný naučit daleko více. Tak jo, a to je všechno pro toto video. Pokud vám tohle video nějak pomohlo zvládnout ten váš stres, který teďka možná prožíváte, tak vás poprosím, ať prásknete do toho like tlačítka, ať YouTube tohle video ukazuje i ostatním divákům na YouTube. Poslední dobou jsou lajky a komentáře pod videem strašně důležité pro ten algoritmus. A pokud by vás zajímalo to předchozí video o tom, jak investují těch 5 milionů, tak to najdete zde. A pokud byste se chtěli podívat na to, jakým způsobem hodnotím ty svoje akcie, díky čemuž mám v ty svoje akcie takovou důvěru, tak to najdete zase zde. Já vám děkuji za pozornost a zatím se mějte krásně.